Kryt na iPhone 11 Pro LoveMate Powerful je opravdovým ochráncem vašeho telefonu. Vysoce odolné pouzdro ochrání všechny části mobilu, a to včetně displeje. Masivní kovové rámečky jsou v přední i zadní části a vše spojují šroubky. I po nasazení krytu se dostanete ke všem ovládacím prvkům. V balení dostanete pár imbusů pro bezproblémové otevření a zavření krytu. Odšroubování pouzdra zabere nějaký čas, ale budete odměněni naprosto nezdolnou ochranou. Kryt tvoří celkem tři části a je vidět, že jsou opravdu precizně navržena a kovový materiál nic jen tak nerozbije. Uvnitř naleznete ještě drobné příslušenství. To tvoří hadřík na vyleštění povrchu, napuštěný ubrousek pro vyčištění displeje a sadu tří náhradních šroubků, kdyby se vám nějaké ztratily. Telefon do pouzdra vložíte bez dalších krytů nebo nasazených folií a tvrzených skel. Vše zajistí LoveMate. Na levém boku oceníte šikovný přepínač tichého režimu a ve spod i krytý nabíjecí konektor pro možný přístup k nabíjení. To jde ale realizovat i bezdrátově, díky gumové ploše na zádech.